zdravíme jako, Zdenku, neboj se toho. Měl jsem jedničku ze zpěvu. Fakt? No. Koukám, říkám, tohle v životě rád nemůžu. Tak jsme zkusili jednu zkoušku, dvě zkoušky. To vymyslíš si, že jimuješ s kapelou, někdo k tomu něco přidá a takhle se vlastně tvoří skladba. Že? My jsme hudebně nejstarší. Než to půjde teďka do těch kamer, ale fakt je to lobby. Kapely dokáže i zaplatit. Každý máme jiný aparát. Jaký je přísnej? Kapelník musí být diktátor. Chlastat se nesmí. Ne, je to důležitý. Ještě nám chybí řidič, abych sem si mohl dát taky pivo. Býváme i spocený, viď? No. To je fitko, on vždycky říká, to je fitko. Ti nikdo ani nezatleská, by tě to ani nebavilo, že jo? Tam. Bych to řekl slušně, ale je to syntetický včelín. Vzpomínej na něco. Vím, o někom dohraje, ale... On hraje bluegrass, čověče. No tak jsme s ním dělali rocker. Je nejsilnější rambajs v kapele. To tě oklepe, to se oklepeš. Jsme si půjčovali nebo navzájem aparát. Jedou notově, neumějí jamovat, jo. Poroty na posledním místě, ale na prvním místě u publika. Já jsem docela spokojený. Za lepší nahrávkou. Teď hraje v Americe. Ano. Je tam fajn. To hrajete za muziku. Big Beat, rocková muzika. On to asi fakt bude kamarád. No. Takže vážení diváci, 18.10. sledujte Rock for Life, kde budeme my. Ahoj! Ahoj!